Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře Callisto Protocol. V minulé epizodě se nám bohužel Dany trošku nakazila, přisál se jí na ksich ten hnusný parazit a nevypadá úplně dobře. Nicméně doktorka, kterou jsme potkali, nám trošku pomohla a celkově jsme se dozvěděli, co se tady stalo. Šlo vlastně o to, že dřív tady byly vykopávky s tím, že horníci nalezli nějakého tvora, který ho zabili a v jeho krvi byly jakoby nějaký malý larvy. A díky výzkumu jeden asi z tisíce lidí získá superschopnosti, že je silný, já nevím, málo zranitelný a takový, ale bohužel většina nějakým způsobem zmutuje. Což se tady právě stalo. Takže trošku Umbrella Corp. Nicméně, my se pustíme dál v příběhu, Dany to tady musí zvládnout a my jdeme hledat lék. Takže co máme? Brokovničku. No, to si myslím, že bude stylovka. A nevypadá to tady čistě úplně. A zatím dobrý. Nice, hele, máme tady printer. A můžeme něco prodat. Nice. Tak jo. Máme 4K, což znamená, že my bychom mohli... Když já už nevím, co jsem to chtěl dát, sakra. Tu brokovnici na full. Já myslím, že jo. Pěkný, no. Tak, to bychom měli a máme ještě 1300. Což já bych možná... Preacher... Hele, já dám asi, ať se nám to rychleji dobíjí. Jo, ta kinetika. Uznale pokýval, takže si myslím, že to je fajné. A náboje asi nepotřebujeme, lékárničku si někde seženem a na tohle to nemáme. Takže jo, pustíme se dál. Teď by měla mít a nějaký special. Special módík, ale jsou to 4 náboje, což je docela dost. Tak tady máme zase bedínky. Já jsem rád, že jsem nic nekupoval. Co si týká munice. Já rovnou čihnu, jak jsme na tom. S municí jsme na tom, si myslím, až luxusně. Jeden healing taky máme. Tohle to je všechno náboje do té naší pistolky jenom. Do toho koltu, ty vole, 54 nábojů, to si děláš srandu. Hele, hodně divný, protože dostáváme strašně moc munice. Ale jakože fakt hodně. Ještě baterie. Jako nechci kreslit čerta na zeď, ale vypadá to, že se asi budeme blížit k nějakému brutálnímu souboji. Protože teď jsme právě dostali šíleně moc munice. Plus lékárniček. Ty vole, no. Tak, ale vůbec nevím, kudy jít. Jo, hele, tady tudy, jasně. Tak, máme full. A heleme se. Right on time. He approaches. The survivor. Solitarius. Where's the alpha? Just give me the goddamn antidote. I'm not gonna let her die. Your friend. I've been watching you.
You and your so-called friend. You're not the innocent you claim to be. You've proven that you'll do just about anything to ensure your own survival. The survivor. And what about you, huh? Watching people die for fun, is that your protocol? No. You are mistaken, Mr. V. The protocol isn't about death. It's about life. Our future lies out there. Our destiny. Yeah, takhle. But we were not built for life. Budoucnost je tam venku. This fragile shell holds us back. We have to evolve. We are to survive. And now, you'll all see why. Proof that my methods are worth the risk. A final contest to determine the true survivor. Humanity! Or my out. Ew. Well, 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 5-2-1. You're really up. Thank you. At first I thought this was a curse, but then I realized it is a gift. Someone has opened my eyes, showed me my purpose. Now, I'm gonna show you. Tak jo, máme tady asi druhý kolo. Oh. Jasně. Oh, ty vole. Myslím, že ta nákaza se v něm spíš trošku pere, jako. Ty vole. On má na prstech gázký prstíčky. As always, a price. Ak nevím, jestli tohle je lepší mutace. Nechce carovský ten cich. Tak jo. Jo, pozor. Pokládám, že mu musíme zničit ten ksich. Jo, tak dobrý. Ty vole. Jako tohle to je nejdrastičtější smrt, co jsem zatím tady ve hře viděl. A prosím tě, dej mi... tu zbraň. Dokázal jsem to zmínit, dokázal. Nabí? Já budu asi docela používat tady tyhle ty výbušní střely.
Hej, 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 co to bylo? Aha, super. Dobře, takže oni ještě přicházejí tady ty maličký. Dobrá, dobrá. Těch jsem si popravdě vůbec nevšiml. Ale ona, ta arena je celkem velká. Hej, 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 on běhá. Ty vole, tohle to je celkem nepříjemný. Kam by přilezou ty malí. Tak, bude dobrý sakra. Držet se trošku dál od něj. Předpokládám teda. Máme healing. Tak kde zveš? Oh-oh. Já nemám náboje. Nemám náboje. Chill, kámo. Tak vezmeme si brokovnici. Mě spíš než ty jeho útoky štvou ty flusance, co dělá. Tak zase trošku pouteču. Hele, ono ho to zasáhlo, takže pecka. Hele, druhá fáze. To bylo nějak moc easy. Je vážně po něm? Hold on, Danny. You think you've beaten us? Ferris was weak, an imperfect vessel. But in that sample is the key to unlocking a centuries-old dream. That's not failure, Mr. Lee. That's progress. And it belongs to me. No. I don't think so. Please, this is no time for false heroics. Leave the sample and walk away. There's an escape pod up there. To take you back to the life you once had. We can both have everything we want. So tell me, Mr. Lee, what do you want? I'll tell you what I want. I want my sister back, fucker!
valiant effort. But surely you know by now, I never lose. No. Ten hajzl tam celou dobu není. Such a waste. All this to save one life. Don't think you've stopped us. The data gathered here will carry the protocol to the next phase. As for you... Self-destruct sequence initiated. Goodbye, Miss Nutt. Destrukce? Super. Mr. Lee, takže asi bude zdrhačka. I do hope you've enjoyed your stay at Black Iron. Reactor core approaching critical. What's up this way? Takže jo, zdrháme. Nicméně, o čem oni se tam bavili, tak bylo vlastně o tom, že naše budoucnost by měla být ve hvězdách, na jiných planetách a takhle. Ale že nás drží zpátky ne technologie, ale spíš naše fyzická stránka, že jsme prostě slabí, jo, nepřežijeme ve vesmíru. Takže jejich úkol je, nebo o co se snaží, tak vylepšit lidi, aby přežili takhle třeba ve vesmíru nebo na jiných planetách, no, co jsem tak pochopil, jo. Ale jak je vidět, tak u kapitána, který byl jakoby nejnadějnější, u něj to úplně neklaplo. Ty vole, jenom jeden pod. I didn't. But I do now. I can't keep running from what I've done. What are you talking about? Sorry. For everything. I do belong here. Doctor. No. Jacob! Takže jí jsme zachránili. Data transfer complete. That transfer worked both ways. He learned more about me, and I learned more about him. In the chaos of the moment, I didn't realize he had also given me the evidence I was looking for all along. And sacrificed his life so that I could expose the truth. Was he trying to make up for the pain he caused? Or just chasing some kind of redemption? Either way, I hope he found some peace. Jo. Takže jo, dámy a pánové, dohráli jsme Callisto Protocol. Máme achievement? Tak běží nám titulky. Takže jo, trošku mě překvapilo, že jsme vlastně na té základně zůstali, že jí jsme zachránili a my jsme se prostě obětovali, ale jak ona pak říká, jak už letí v tom podu, takže prostě se snažili, jakoby ten Jacob se snažil odčinit všechno, za co mohl, nebo co způsobil. On vlastně dovezl tady ty zámotky nebo ty malý broučky na tu základnu, díky kterým se to celý spustilo. Takže jsme svým způsobem za to mohli sami, tak jsme za to zaplatili. I když v té poslední scéně ta doktorka nám říkala, že nám ještě pomůže. My žijeme, ale objevil se tam ten ksich toho kapitána, což jsem úplně nepochopil, protože my jsme ho rozstříleli a on hlavně zmutoval. Nicméně tohle to byl asi hodně velký vedlejší účinek té
té mutace, no, že prostě on si furt zachovával svou lidskost, ale ve finále zmutoval mnohem víc než ty ostatní. Nicméně, co se hry týče, tak když vynechám ty prvotní technické problémy, které byly fakt blbý, tak po grafické stránce se mi ta hra strašně líbila. Líbilo se mi i to prostředí, i ty venkovní lokace byly zajímavý, ten sníh se mi hodně líbil, že jsme nechávali stopy a tak, ale já vím, pro někoho dneska už to je takový standard, ale prostě mně se to líbilo. Co se týká hratelnosti, úpravy zbraní se mi moc líbí, o tom už jsem taky párkrát mluvil, asi ne tady v té sérii, ale v jiných, že já mám strašně rád, když máme třeba jednu zbraň a furt ji nějakým způsobem upgradeujem. Jo, že nemusíte furt mít miliardu zbraní a furt je měnit, ale jednu a nějak si prostě potunit, když máte kor ještě na výběr. Tak to se mi hodně líbí. Jinak spousta lidí si stěžuje na ten bojový systém, ale mně se docela líbil. Jako potom, když jsme měli tu kombinaci prostě mílí útoků s tím, že do toho občas můžeme vystřelit ten quickshot, nebo jak to tady bylo nazvaný, to se mi celkem dost líbilo a fungovalo to. I ve větším počtu nepřátel se to nějakým způsobem dalo. Co se týká boss fightů, jako jo, ten enemák vždycky byl přesílený jenom v tom daném boss fightu, ale přesílený tak, že když jste přišli na to, jak ho dát, tak byl easy. Jako teď toho kapitána na konci, tak dvakrát mě killnul, myslím si teda, že dvakrát. A pak už jsem chytil do ruky to, kdy mu mám uhejbat a kdy vlastně můžu útočit. A začalo to být strašně easy. A potom, když zmutoval, já jsem čekal, že tady chcípnu tak 30krát, ty vole, než to dáme. Protože fakt nás dal na jednu ránu, jo. Ale ono pak se od něj stačilo držet dál, občas po něm hodit toho výbušného smrada, nebo ty plynové bomby. A už to bylo zase easy, navíc ty naše zbraně. Dobře, měl jsem strašně moc munice ke konci. Proto jsem říkal, že nás něco čeká, protože je to divný, když vám hra zásobí vás lékárničkama, miliardou munice. A jako jo, blbý je, že jsem měl munici do té nejslabší zbraně, ale dalo se to. Dali jsme to, potom jak jsme si vyupgradovali tu broknu na maximum, tak ta dávala brutální damage. Takže za mě 10 z 10 ta hra určitě není. Ale dal bych jí takových 8 z 10, protože mě fakt bavila. Jo, já vím, že ty recenze jsou rozporuplný, sice teď na Steamu, co jsem posledně koukal, už se dávají spíš k těm kladným, protože jak odpadly ty technické problémy, tak se to hodně zlepšilo. A mě ta hra bavila i příběhově. Jo, dobře, hrozně to podle mě kopíruje třeba Resident Evil, prostě Umbrella Corp. Jo, taky mutace, ty vole, chtějí vyvinout na člověka, úplně jim to neklape. Ale jo, hele, mě to bavilo, hra se mi líbila, určitě mi do komentů napište i váš názor, klidně se můžete rozepsat, já si to rád přečtu a odpovím vám, ale za mě, hele, mě to bavilo. Jo, říkám, když nepočítám ty prvotní technické problémy, tak za mě pěkná hra. Na Dead Space to samozřejmě nemá, to je jako samo o sobě, protože Isaac je Isaac, ale jo. Mně se to líbilo, takže za mě super hra a těším se, až se uvidíme u nějaký další série. Takže já vám děkuju moc a někdy příště. Tak čus!